Zdravíčko, vítám vás u druhého dílu ze zvláštního dvojdílu, který je o pokuse s natahováním velmi dlouhého drátu od blikače. Jehož cílem je zjistit, do jaké vzdálenosti jsou čanky aktivní kolem hráče. A minule jsme tedy skončili ve chvíli, kdy konečně to přestalo blikat. Takže doufáme teď my diváci, že to je ono, že to přestalo blikat, protože že čank se stal neaktivním, čank, ve kterém je blikač, který pohání vlastně celé to blikání. A co bude následovat, uvidíte hnedle. Můžeme se dívat na obzor, tam by to mělo přiběhnout o tamtud impuls, jakmile se dostane zase tam ten čank vzdálený do oblasti. Teď. Aha, souřadnice, ukáž se, 11, 12, 13, takže ještě, a tady bude hranice čanků, kterou už překročím. 14, ještě 15, teď to zdechne. 0. Ne. 1. Aha. Tak to já jsem tam vyřešil. Ještě bliká. Furt bliká. No to bude asi totiž. Tenhle je otočený. Jo, to je ten ještě můj. Stále kvoká. Zajímavé, ale neblikal. Viděli jste to, že jo? Mám na to svědky. Tak jo, tak jdeme pokračovat. Už jsem jistý. Hele, už zas. Nebliká. Tak když se rozbliká, to je zajímavé. Ale jsme na dobré cestě. Už si myslím, že teda jsem blízko výsledku, který jsem očekával. Kde jsme? 12, 11, podle mě tady zase 8, 7, 6, 5, 4, 3, ještě nebliká, 2, ještě nebliká, 1, teď bude 0, to ještě taky ne snad. Protože to ještě ta nula patří ještě do tohle čanku a teď vstoupím do dalšího čanku. 15. Jo. Haha, paráda. Takže tady, dobře. A teď tam zaběhnu ještě se podívat, jak je umístěný ten zdroj, případně ho posunout do prostřed čanku, abych měl jasno, že je prostě, že není někde na kraji nebo na půl přes půlku čanku nebo něco takového přes hranici. Ale jo, myslím si, že to mám. Takže hned dva výsledky. Jednak, že tam, kde mám teď postavený blikač u základny, je spawn chunk. A že spawn chunkování zahrnuje i to, že fungují redstoneové obvody, ruditové. A za druhé, budeme mít i tu vzdálenost, na jakou to funguje. Docela daleko to je. To je docela slušná dálka. V podstatě je to taky nějaká velikost, jak velké zařízení se dá největší postavit, protože teoreticky dvě takové vzdálenosti na každou stranu, když budu stát uprostřed, tak aby to fungovalo celé, tak to bude fungovat, že jo, na dvě takové vzdálenosti do každé strany. Když to udělám větší něco, tak už ty okraje se dostanou do čanku, které budou mrtvé a přestanou tomu fungovat okraje. Takže tak velký stroj nebo zapojení, nějaká velká, obrovská megafarma, už se nedá udělat, protože přestane fungovat. Tak a jak to tady máme se souřadnicemi? Když vezmu kostku, tak ta je 7, 15. Aha, ta je přesně blbě na hranici, co? 7 je dobré, ale tady je, cože, 0? Ne, tady je 0, 1, 15. Aha, takže já bych to celé posunul, ať to máme jisté.
kaktus odstraním a posunu to někde, tady bude, jak to máme, 7, 6, 7, tady bych dal tu kostku. No, akorát, že to bude blbě. Tak ne, radši v rámci tohohle čanku, aby zůstal stejný čank. Tohle je čank 22 minus 19. A tady je minus 20. Jo, takže v rámci tohohle čanku. Tak to je dobře. Takže zůstanu ve stejném čanku, když to dám tady. Jo, tady začíná další čank, který je 22 minus 20. A já mám tu v rámci 22 minus 19 mám tu lineu. Nebudu limit, tak se budu snažit držet v rámci jejím. Takže 22 minus 19 zůstane, když to dám teda až po tady 7, 7, 7, tady tahle kostka. Tak tady to udělám. Tady to zruším. To si všechno vezmu. Tak. A zapojím to tady pro jistotu. No to jsem nechtěl takhle blbě, protože ten rudý zase budu hned zase potřebovat. Dělám si tu místo, lopatu mám příliš výkonnou, většinou se vykope příliš dolů hned s ní. No přesně takhle nějak jsem to nemyslel, nechtěl. Takže pojďme, louč jsem tam dál, jo, už chci jenom zapojit a dát tam ten repeater pomalovací, takže to uděláme šup, pomalovátko, aby to neblikalo moc rychle. Šup, zavedeme zpátky do kostky a blikáme. A je to v rámci čanku, protože ten vede až někam tady a tady a tady někde končí. Jo, v pohodě. Celé to zařízení je uvnitř čanku. A stejného čanku, jako je vede to vedení, které vede poměrně po okraji, jak se dívám, což ještě teda no, uvidíme, jestli to vyřeším, protože celé to posouvat o jedno asi, jak to tu je, 22 minus, a tady těsně o jedno je minus 20 už, takže tady to vede přesně po okraji toho stejného čanku, ve kterém je, nebo té stejné řady čanku či sloupce, ve kterém je tahle kostka. Já si zapíšu ty údaje, čili čank 22 minus 19, H 22 minus 19 je čank a ono by to mělo být jedno. Souřadnice vlastně nemá smysl přesně na kostky, protože ono je to po celých čancích, čili na ty 16 se to pořád bere. Jo, když bych to posunul teďka o kostku jenom dál, tak si nijak nepomůžu té vzdálenosti, protože zase až překročím tu hranici čanku, tak to zdechne. Vždycky to zdechne na hranici čanku, ne na přesné vzdálenosti kostek, ale na přesné vzdálenosti čanků. Čili zaokrouhleno na 16, nebo jak to říct, nejbližších 16. No, to se, když tak si to nakreslete. Tak, kudy jdem tady? A říkal jsem 22.19 si musím vlastně hlídat, aby to bylo pořád. Jo, 22.20 už je špatně. Takže dokud to povede takhle, tak je to OK. Ale nesmí to uskočit do... Neblikáš? Já jsem to nenapojil? Jo, já jsem tomu sebral repeater asi. Ono to teď nedosáhne k tomuhle repeateru. Tak dáme třeba jeden sem. Tak už to bliká. A jdu zjistit, kde to tehdy přestalo. Teď jsem něco zahodil, jo. Takže jedem, 22, 25 čank, 26, 27. A co teď, když nastavím ještě tu vzdálenost? Ne. Grafika dáme ji zase na 2. Podivně to zablikalo, ale bliká to zatím v pohodě. Tak jedem. Stále bliká. Jo, takže vzdálenost nemá vliv, si myslím. Až
za tím lávovým políčkem. Tady ještě pořád. Tady to odbočuje naštěstí na správnou stranu. Pořád je to minus 19. Takže to je dobré. Pořád bliká. Pořád. Stále. No to je řádná vzdálenost. Takže já si to zase přepnu. Tohle vliv nemá, aspoň dáme třeba 10, nebudu trávat hodně, kdyby to náhodou mělo vliv, ale teďka v noci bych rád viděl, co se děje kolem, ano, například takového zombíka. A teď to zdechlo, jo, tady je ten kritické místo. Tady to bylo i minule, protože tenhle repeater je ještě otočený naším směrem, ale ten další už je do protivky. Ten odsaď to přichází ještě od mé kopule, kdežto tady v této části už to přichází tam z té strany. Tenhle repeater to vlastně odděluje, že zabraňuje tomu signálu od kopule jít sem a rozblikat ten drát. Tenhle drát může rozblikat jedině tam ten blikač. A evidentně tady je ten problém. Už? Ještě ne? Teď. Tak. Takže jsme na čanku 38. Ještě zkusím jít dál. 38, teď jsem na 39. Ano, to furt jede. Tam bude hystereze, jakoby tam bude totiž... Ne, teď to nebliká, co? Teď to svítí trvale. Takže se to vlastně zastavilo, to blikání, ale zastavilo se ve stavu rozsvíceném. Tenhle je tuší, ten má brnění. Teďka v 1.8 jsou zombies inteligentnější. Když je seknu, tak on mě přestane pronásledovat a zůstane jo, chvilku, aspoň jak se zdá. Kdysi, pokud vím, tak šli prostě pořád po mně. Hlava, nehlava, šli. Teď se to zastavilo, teď to svítí, což je totéž, jako by to zhaslo, jenom se to vlastně zastavilo to blikání v jiné fázi. Rozbliká se to zase, nebo se to vlastně nějak zaseklo? Aha, už se to nerozbliká. No, to je zajímavé. No, další zajímavý výsledek. Teď to zhaslo. Ha, cože? Takže by ta vzdálenost 10 přece jenom, nebo tak něco? A teď půjdete dva, co? Tak nejdřív pavouka. A teďka zombíka. Tak teď jsem z toho docela blázen. Ale tipuju, že to bude souviset, proč to jdu, že on po mně nešel, já jsem zbytečně šel za ním. Ale že to bude souviset přece jenom s tou vykreslovanou vzdáleností. Tam je vidět v dálce golem u vesnice. Golem ochránce, takže teď to je furt zdechlé. No, zajímavé. A už to bliká. A máme jakou vzdálenost? 32, čank 32 a ten výchozí byl 22. Cože 10 je, tebe chci, ale musím si vzít lepší lupičský luk, teda meč, který tě nezapálí, který tě naopak pořádně obere o ty tvoje perly. Pojď, pojď. I když perly budu mít za chvíli z Endu asi dostatek, výborně. A ještě jeden tu bude bez, tak bývají po dvou. Mám to moc hlasito, tak začnu řvát, když jsou blízko, protože překřikuju sluchátka. Tam je vidět Enderman v dáli. Asi vytáhnu ten meč asi někam tady, místo příště si ho dám, protože toho je škoda. Z těch nějaký extra loop nepotřebuju větší. Ty mi stačí, když je zapálím. Takže si ho dám tady místo sekiry, protože dřevo tu asi sekat nebudu. Takže to je ostřák a to je kořisťák, jasně. Tak, kořisťáka potřebuju akorát na creepery, abych měl hodně střelného prachu a na endermeny. Ale kostlivce a zombíky moc nemusím. Takže zajímavé zjištění, protože já mám teďka nastavenou vzdálenost 10. Vykreslovanou vzdálenost 10. A opravdu vyšli jsme z čanku číslo 22 a zdechlo to u čanku 32. Což by odpovídalo vzdálenosti 10. Takže pojďme, tady někde bude hranice asi, zase to, jo, au. Jsem do toho vlezl, místo abych se tomu vyhnul.
ale tomu jsem se vyhnul. Haha. Slunko, že by? Nebo co? Ne, ještě ne. Tak já si vezmu kuličky a ono to myslím si, že se dostanu právě mimo a ono to zase zhasne. Tam bude jakoby podle mě prostě hystereze, což znamená, že když budu odcházet, jo, už to svítí, aha, už se to vyplo, dobře, dobře, tak nic, hystereze zatím necháme spát a teď někde se to zase zapne, teď. A tady bude chunk 32 přecházet chunk 33. Bliká 33 sem a bliká stále. Už jsem v chunku o 11 dál. A ještě to bliká. Jo, tam bude finta, že můžu odejít něco jako třeba 11 až 12 čanků daleko, pak to teprve vzdechne, ale budu se muset vrátit, nebude stačit udělat krok zpátky a zase zapnout, ale je tam taková jako rozmlžená hranice jednoho až dvou čanků, které že musím odejít na 12, aby to zhaslo a vrátit se na 10, aby se to zase zaplo. Jo, tomu se říká hystereze, když jakoby průběh něčeho je jiný podle toho, kterým směrem tu hodnotu, jestli tu hodnotu zvyšujete nebo snižujete, tak se to chová jinak. Ta hranice, od které se něco děje, je jinde. Uf. Takže teď jsem na 11 chunk daleko a ještě to bliká, takže a další chunk bude přechod, kde to jsme 6, 7, jo, až tam bude 15, tak budu na a už, aha. Aha, takže to je takové jako uprostřed chunku. 12. A teď se to rozbliká, dokud nezajdu až někam zase. Teď jsem těch 10, jo. A teď jsem 11 a blikám stále. Až teprve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Čili asi možná i těch 7. Což je 7, 8 je střed toho čanku, takže asi jakmile překročím, ono to bude se počítat nějak jakoby ke středu, že by. Fabuluju, vařím z vody, tady zas bude 32, tím se to zapne, jo. Dobře, ale evidentně je tam nějaká hranice, protože když jsem měl nastavenou tu vzdálenost 2, tak to blikalo daleko dál, než když jsem měl vzdálenost 10. Takže co když teď nastavím méně, nějakých třeba 8, dáme, no řekněme 8. Zhasne to hned třeba teoreticky, že bych teď byl už daleko, ne, tak já půjdu, ať se to nějak, jo, ono to svítí, aha, zhaslo to vlastně, takže teď, kdy to začne blikat, bude to teď jenom 8 čanků, zatím to stále svítí, byl jsem 22, takže na 30 bude 8 čanků vzdálenost, jděte pryč, jo, to mám špatný meč, odhazovací, už vychází slunce, už bude klid. Takže jdu, zatím nebliká, zatím stále svítí, to znamená, že blíkač se zarazil ve stavu rozsvíceno, teď, ano, chunk 30, aha, takže teď to bylo těch 8, no zajímavé, takže ta vzdálenost, kterou tady nastavuju, si myslím, je, jednak tam bude nějaké minimum, u kterého to má ještě smysl, a znamená vlastně vzdálenost, jak jdu dopředu, tak do jaké vzdálenosti přede mnou se aktivují čanky. Když mám teď 8, tak když někam jdu, tak jakoby přede mnou je 8 čtverců, 16x16, nebo jak to říct, to je trošku zavádějící. Prostě do vzdálenosti 8 čanků přede mnou se aktivují ty čanky, jak jdu. A creeper. Ale zatím o mě nemá zájem. Creepři jsou tiší, ale nemůžu spolíhat na to, že ho uslyším. Ale takže pojďme to ještě ubrat. Dejme tomu, řekněme, jestli 5 má ještě smysl. Nakonec dojdu na ty 2, bude to fungovat i s těma 2. A teď zase to asi musí zhasnout, až když se dostanu někde dál. Ještě bliká. Ale bliká, no, takže 5 už je možná tak malá hodnota, že on tam dosadí, když je to příliš malá hodnota, tak to vypadá, že on si dosadí teď. Dobře, a půjdu zpátky, když se to rozbliká. Po
pokud to bude 5, tak to je čank 27. Teď jsem na 32, takže teď by to zdaleka ještě nemělo. 30, to se rozblikalo minule, když jsem měl tu vzdálenost 10. Teď to ještě pořád nebliká, takže to vypadá, že pořád a už teď. Vzdálenost 29. Jo, takže to těch 5 už teď nebere, jako konkrétně 5. Zjistíme to ještě jednou přesně teď. Zasní, nebo rožní se, nebo něco udělej, přestaň blikat, každopádně. Už. Stal svítit. A máme 33. Tak, teď vstoupím do 32. A zatím stále nebliká. Vstoupím do 31. Teďka někde. Zatím nebliká. Teď 30. Ne, ještě mám 0. Teď mám 31. Už jde, už mi objevil. Ne! Jaj. Šikulka jsem. Dobře. Tady si vezmu šíp, který nepotřebuju, protože mám nekonečný luk. Ale možná by se s pomocí šípu dalo obchodovat s vesničany nebo něco takového, tak si ho vemu. Opravím tady asi repeater. A co, trvale svítíme? Jo. Svítíme trvale, takže dobrý. Pokus to nepřerušilo. 32. Na ním se. Výzkumníci musí pracovat v těžkých podmínkách. Nepřátelská stvoření narušují průběhy pokusu. Člověk si zapisuje protokol a najednou bůh. Takže dám si zpátky ten ostřák a jdeme 32. Jo, a tady někde jsem vstoupil do 31 a stále nic. Dobře. Tady by se nemělo teď dlouho dít nic, až se dostanu 7, 6, 5, 4, 3, stále svítí, 2, 1, 0, stále svítí a teď vstoupím do 30. Teď. A stále není aktivováno, takže zase dalších 15 podle mě můžu ujít, aniž by se cokoliv změnilo. 6, 5, 4, 3, 2, 1, poslední kostka a teď jsem přelezl, ne. Aha, teď se to rozblikalo, co? Takže to zase bude ta, tady už to začíná být nejasný. Teď je to vzdálenost podle mě 7 čanků, nebo možná 8. Typuju, takové ty čísla jsou oblíbené binárně, že to bude 8 čanků, ta minimální vzdálenost. Že když nastavím viditelnost menší než 7, než 8, tak on stejně nechá 8, prostě, že pod 8 nejde. Minimálně 8 čanků vždycky aktivních do okolí. Teorie moje. moje teorie. Nedám moje. Ale teď blikáme jak urvaní. Furt. Jak to? Cože? Chová se to teďka zase divně. Přestávám tomu rozumět. Teď mám 40 čanků, znamená 8. Jo, 8 čanků, a 22 plus 8, ne, to bylo 30. Já mám teďka už 18 čanků. A už to svítí. Tak taky je další možnost, že ono to potřebuje nějakou dobu. Že on ty čanky, že já jdu, vzdaluju se a oni ještě nějakou dobu jedou, než on zjistí, že už jsou příliš daleko a zruší je. Takže možná tomu chce dát čas. Jedna teorie stíhá druhou. Za jízdy vymýšlím vždycky, jak se z toho vylhat. Jak to opravit, aby to dávalo, odpovídalo pokusům. 36, to víme. Nebo jak to mám teď vůbec? Mám 5 čanků, je to tak. A někde kolem, nevím kolika, 30. Když říkali, že to je, že to je 8, to znamená ano, 22 plus 8 kolem 30. čanku, že by to se nahodilo. A zase, že se to nějak aktivuje od prostředka toho čanku, což je souřadnice 7 uvnitř čanku, možná. Takže zkusíme, já dojdu do 31, dám tomu čas. Doteďka to svítilo a teď to zhaslo, tak to teda je velmi zvláštní.
Co by to mohlo znamenat? Mohlo by to znamenat to, že ten drát je tak dlouhý, že ten signál blikací vlastně po něm putuje, že tam běží to světlo svým způsobem. Takže na části toho drátu to svítí a na části to nesvítí. A když to, ten čang se vyřadí, jakoby, tak on se uloží s tím stavem, v jakém byl. Takže se uloží třeba zhasnutý, protože jo, že to světlo běží. Takže je to ta část, kde bylo zhasnuté. A já teďka jsem přišel blíž, tak se nahrál další čang. Ještě se nenahrál ten čang s tím blikačem samotným, ale nahrál se čang, který je blíž tomu blikači a ten byl ve chvíli, kdy já jsem se z něj vzdálil zhasnutý. A tím pádem to zhasnutí se teď jo, přeneslo, prošlo tím drátem a tím pádem to zhaslo. To by dávalo taky smysl. Ale tady je to 31, teda jsme říkali, a teoreticky tady 8, 7, teď jsem někde uprostřed 31. čanku a ještě nic, ještě stále nic, to je v pořádku, 3, 2, 1, 0 ještě, pořád, a teď vstoupuju do čanku číslo 30, teď, dám tomu čas, nic. Takže teď je teorie, že až dojdu, aha, ještě musím být taky v čanku minus 19 ideálně, já jsem ještě byl celou dobu v tom vedlejším, ale nic se nestalo, takže to nemá vliv až tak. Otázka je, jestli totiž, a jo, stalo. Tak možná, že jsem byl o jedno vedle. Otázka je, jestli to je kruhové kolem mě ty čanky, které jsou aktivní, nebo jestli to je čtverec. Jo, když já jsem teďka předpokládal, že to je čtverec, ale jestli to je kruhové, tak vlastně ten rozdíl jednoho čanku mohl mít vliv. Musím chodit po téhle straně toho drátu, protože to je ten sloupec 19 čankový, který, tak já ještě jednou to nechám zdechnout. Zatím blikáme. Blikáme. Tady jsem furt ale na správném sloupci, to nevadí, že jdu po téhle straně, protože úhlo vedení a už to svítí trvale. V čanku 36. A teď půjdu teda zpátky neohroženě do čanku někde kolem 30. To by nemělo se, si to tu lávu zavřu, když už tady chodím. Se tu můžu, no jasně, tam je vygenerovaný písek, který nemůže logicky takhle být. Písek nemůže se vznášet ve vzduchu, takže jakmile si to uvědomí, tak začne padat. Což je nebezpečné, kdybych se po něm chtěl projít. Tak, dobrý. A tady všude jsem to, tak použiju vzácný vypalovaný kámen. Dobrý, tak. Takže zatím pořád nebliká. Nebliká, 34, 33, 32, to je ještě v pohodě. Co tady, budu to řešit kamením? Ne, zatím jsem v 19. 31. Teď jsem vytáhl, zase to zdechlo, přestalo blikat zajímavě. By pořád odpovídalo tam té teorii, že to zachytí stav na tom drátu. A teď jsem v 31. a jdu. A kdybych se dostal možná na souřadnici 8, tak by se to mohlo rozjet, pokud to je nějak jakoby od prostředka čanku. Jsem na 8. a ono nic. Ještě kousek jsem na 7. Teď jsem polovině čánku, která je blížší tomu blikači, pořád nic. Takže teď by to mělo jít až po nulu bez rozblikání. 4, 3, 2, 1. Stále nebliká, jsem v čánku 31. Ještě nula, stále čánk 31 a teď udělám krok a jsem v čánku 30. A stále nebliká. A dojdu po 8, 7, tam někde, 9, 8, ano, osmička to rozblikala. Čank 30 a čank 22, takže 8, vzdálenost 8 to dodržuje na tvrdo. Jasně, ne, dívejte, to je zajímavé, tak to teďka různě pochaosilo, zablikalo a zase toho nechal. Tak jdeme dál, 7, teď jsem v blížší polovině, takže v 30 a pořád nic. Pořád poslední
kostička 30. čanku, čank 29. Pokud platí těch, já mám nastaveno 5, tak by teoreticky na 27 jsme mohli až dojít. Takže zatím stále nebliká a teď se rozblíkal zase. To by bylo zhruba 7 čanků. Ech, zajímavé. Tak zatím jsem z toho lehce zmaten. Ale plus minus mohlo by to odpovídat, že minimální vzdálenost je zhruba těch 7-8 čanků. Teď jsem na 7, když to tak vezmem, nebo když to počítám jinak, tak jsem v čanku 29. A je to v čanku 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. A jsem v 29, což je 8 čanků. Jo, aktivních. Ten, ve kterém stojím, plus 7 dalších po směru. Takže já si myslím, že nastavím 10 čanků, ať mám víc než 8, protože ta teorie zní, že to nějak jako chaosí do těch méně než 8. Budu pracovat s 10, to se dobře počítá. A uvidím, ověřím to ještě znova. Myslím si, že výsledky nakonec stejně budou přibližné. Jo, jsem na té správné straně. 19. Takže 10 čanků je 32, ano, teď jsem 10, a už to nesvítí, ano. 33, aha, přešel jsem hranici. Kdyby, takže teď, jo, tak, když je ta hodnota vyšší, ta vykreslované vzdálenosti, tak se to chová přesně. Teď jsem v čanku 33 a bliká ještě pořád. Nějaký creeper někde, nic. Stále bliká, jo, a už to zase zdechlo. Tak teď se to chová poměrně přesně. Z 33 pak přejdu. Ještě nic. Připravím meč mimochodem. Chodím tu s torčkou. Teď jsem na třetí kostce 33, druhé kostce, první kostce, nulté kostce, takže ještě pořád ne. A teď překročím hranici. Jsem v čanku 32 a už zase blikáme. Jo, takže teď se to chová opravdu přesně, akorát to zhasínání, když teďka se vrátím do 33. Tak buď to trvá díl, než on to... Počkám tu chvíli. Nevidí mě, zatím se zdá, že ne. Jestli mu to třeba chvíli trvá, než to od... Jo, a už to zdechlo. Takže je to spíš o čase. Jo, teď jsem přesně na hranici, no, o dvě kostky. Takže zdálo 10 čanků. Pěkné. A když teda teď si nastavím, že 11 čanků, ohlední to hned, nebo to přepočítává, až když vždycky překročím čank. Když dám 11, tak teď by to vlastně mělo zase blikat, ale nebliká. Jo, rozbliká se to, tak jo, tak on to zohlední hned. Takže je to tak. Tak jo. No a sice nevíme, jestli to je teda kruhové nebo čtvercové. Jak se počítá ta čanková vzdálenost, kdybych šel šikmo s tím. Ale já budu předpokládat, že to je, jdeš po mně. Vypadá to tak. Já budu předpokládat, že to bude kruhové, řekněme. To je ta horší varianta vlastně. Čtvercové by to bylo výhodnější, protože to je větší plocha, na které jde stavět kolem základny farmy a podobné věci, aby stále fungovaly. Ale řekněme, že to bude kruhové. Dobrý. Takže pokus, já myslím, že se zdařil, takže teď mám 11, ještě můžu zkusit, že teda udělám zase o čank dále a mělo by to zase zdechnout. Teďka to jede, protože čank 33, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, poslední ještě bliká a udělám, překročím čank 34, chvilku počkám a je to zase vyplé, protože mám vzdálenost 11 čanků a už jsem v 12. čanku. Já si tu vezmu ty věci, čímž našeru pavouka. Zemřeš. Neměl jsi z mě všímat. Ještě jeden mě uviděl? Ne. Jo, už jo.
ještě zombík s mečem. Mimochodem další zajímavost v OS 1.8 na F3 je tady vidět ta local difficulty, poslední řádek vlevo. 3,2 den 455. To je lokální obtížnost, což je hodnota, která se zvyšuje tím, že a tam robot, právě teda robot, jak se mu říká, golem, sejmu zombíka, který měl chuť na vesničany. Lokální obtížnost se postupně zvyšuje, když se zdržuju v jedné oblasti. Asi je to zase na čanky evidované, když se zdržuju v nějakém čanku nebo v nějakých čancích lokálních, jako stejných pořád, tak ta obtížnost stoupá až do hodnoty, až myslím, že 50. den, když jsem 50 dní na jednom místě, tak je nejvyšší. A znamená to, když je ta obtížnost vyšší, tak to znamená, že se častěji objevují nepřátelé, kteří mají brnění nebo mají dokonce okouzlené zbraně. Jo, zvyšuje se jich jakoby síla. Pravděpodobnost, že potkáte silného protivníka. A myslím, že teda tohle znamená, že to je den 455, který jsem v této oblasti, to znamená, že už je to dávno na maximu, těch 3,2 už se asi nezvýší. Až někdy půjdu někam do dálí, kde jsem ještě nebyl, tak si schválně podívám, jaká tam je ta lokální obtížnost, jestli to bude nižší číslo. Tak, takže výzkum, každopádně zjistil jsem, že aktivní jsou čanky single playeru, ještě pozor, na serveru je to zase jinak, bacha na to. Tam minimálně to komplikuje to, že a do lávy, tak z toho nic nezískám. Komplikuje to to, že tam vlastně každý hráč má kolem sebe aktivované čanky. Takže tam kolem těch hráčů jsou kruhy takových aktivních čanků. Tudíž můžete mít, když budete dva a budete stát, jo, 20 kostek od sebe, tam je hezký ten, já si zkusím tam jim sebrat spoustu perel. Spousta, vidíte, jak se jim to říká, endermenů. Kořisťák, jo. Když budete stát daleko od sebe, tak vlastně se vám podaří aktivovat větší množství farem než jednomu člověku, protože si budete je udržovat na živu dva. No, koho nejdřív? Kdo ještě? Aha, tam jsou ti, tak já zdrhnu ještě před těma lukostřelcema. Ten byl nepříjemný. Ty máš perlu, já ji chci. Dej mi ji. Tak vidíš, a jednu mil v ruce ještě. Jsem naštval dva asi, čiž jsem si ukousl příliš velké sousto. A ještě nějaký ten, pokud dobře slyším, jo, kostlivec. Tak toho jsem dostal. Kostlivce taky zruším. Jo, ten uhne. Jo. Na endermeny se nedá střílet z luku, oni se teleportujou těsně předtím, než je to zasáhne. Díky, díky. Slyším, co... Jo. Aha. Díra a je tam střelný prach, tak aspoň něco. Protože vybuchnul asi do 5 sekund, co jsem po něm seknul, nebo něco takového, tak se počítá, že jsem ho zabil já, nevím. Už tady moc nebudu asi provokovat. Kolik hodili perel? 12 perel, no to je paráda, slušné. Tak, takže na serveru jsem říkal, že se to... Jednak je tam prý nějaké nastavení ještě, které to ovlivňuje. Zase, mám blbý meč, ne ten, co neodhazuje. Už jde další někdo podle zvuku, nebo to jsou moje kroky? Ne, už jde další. Nevylezeš? Tak to já tě bacím. Až z toho odletíš a pustíš prach, možná dva. Tak, tady jsou taky experience. Jo, na serveru je nějaké přímo nastavení, pokud vím, které nastavuje tu vzdálenost. Plus teda ještě to komplikuje to, že okolo každého hráče se udržuje taková oblast, takže tam záleží, kde kdo zrovna stojí, které čtverce jsou aktivní. Ale v single playeru jsme ověřili, že minimálně
řekněme od vzdálen, když nastavím renderovací vzdálenost 10 a víc, tak na tu nastavenou vzdálenost jsou chunky aktivní. Takže bude to chtít mít nastavenou v podstatě co největší tu vzdálenost, což už je masakr, 32x16, to bude obrovská plocha, kterou bude muset udržovat, když uvědomím, že kolem mě jo, je obrovský kruh na vzdálenost 32 čanků a 32x16 je podle mě 512, takže 512 kostek, obrovský poloměr, obrovský kruh, ve kterém teď všechno žije kolem mě, všechno udržuje počítač, počítá, jak rostou rostliny a co dělají zvířata a prostě všechny věci, které se tam pohybují a nějak se vyvíjejí, tak teď přepočítává v takovém rozsahu. Ten už je deaktivovaný, kostě hoří. Tak. Takže to začnu balit. Pokus je hotov. Takže celou pokusnou dráhu, pokusný dlouhatánský drát, který jsem natáhl, jsem zase komplet rozbil a zbalil, takže všechny repeatery a všechny redstone rudit mám zpátky. A abych tedy zhrnul výsledek, je to pořád ještě v zásadě teorie, není to úplně jisté, ale myslím si, že to funguje tak, že jakmile je nastavená vzdálenost renderovací, ještě jednou ta je tady v možnostech a v grafice tady ta vykreslovaná vzdálenost, tak jakmile je nastavená na hodnotu větší než 8, tak je to právě ta hodnota, která je nastavená, která rozhoduje o tom, do jaké je to totéž jako vzdálenost, do které vlastně funguje svět kolem vás, vzdálenost v těch čancích udaná. Je to trošku nefér, protože tím pádem lidi s výkonnými počítači můžou mít farmy, více farem jim může fungovat současně, než lidem, kteří musí být nastavené nižší čanky, protože počítač nezvládá tolik vykreslovat. Zároveň tím pádem je jednoduchá pomůcka, že pokud máte teda víc než 8, tak jak daleko vidíte, tak daleko to i funguje. Takže když já vidím od kopule, mám nastavení takové, že já vidím od kopule až do vesnice, tak to znamená, že vesnice žije v době, kdy já jsem v kopuli například. A pokud je nastavená vzdálenost menší než 8, tak je automaticky 8 nastaveno, jakoby, že to žije do vzdálenosti 8. Sice není to vidět tak daleko, vy tam nevidíte, ale přesto to tam žije a funguje to do vzdálenosti 8 kolem mě. Takže tím skončíme dnešní pokusný díl o čancích. Tak snad jsem to moc nezamotal. Mějte se.